Jen cyklopí, nebudu to opakovat. Letí kamení, letěj trny, umíráte, do prdele, už jste mrtví. To není želva, To není želva, to je nějaká améba. Pochodem vchod. To tam nechal vzadu válem stran. S kým? Se Švýcarama. Já vám chtěl by. Jenom šťouchnout. Améby. Tady máte, Správně, intestiny nemenité. Želvu znova udělat pořádně. Pořádně udělám želvu. Cyklopem ty kamarády vepředu. Na nich stojí tvůj život a jejich život stojí na tvým. Tak pojď, nezapínej to. My tady sice na vyzkoušení želvy nemáme, ale máme tu Švýcary. Wären Ufer! Ein, so, drei! Wären Schwangriff! Ein! A do něj! To lepký a perfení! Jak se nám ta želva nevznikala? Tak vám to nejde! Válečního vozu! Nech je bejt, neudržel želvu! Jseš mrtvej! Voják, který neudrží želvu, je mrtvej voják! A bohužel kvůli němu jsou mrtví i ty ostatní! Já ty Švýcary miluju. Hnidy ve vlastech císařský paruky! Jo! Odevzdejte štíty! Helmy! Gladiatyry! Pak nepoznáš. Jo, bude ono. To je nějaký krotkej, oni jsou hrozně neschopní. A on si pak není hodnej. Tady máme svědka, byli jsme horší. Já bych je nechtěl vojít dětskopem do prdele jako krasné. Ale to je líbí další skupinka. No? Dobrý, já to vedu, že teď si rychle. Vypadněte! Nedávej jí napít, nepotřebuje to! Já to mi nechvatej! Já bych řekl, že potřebuješ moc. A budu! No to byla z toho zoologického Budu mory nemenité, ale nastoupím si vřad a okamžitě, nebo dostanete koulí po hlavě! Ale nemáte přilby, teď to bude bolet! A teďka vám dávám možnost užít si trochu té slavné demokracie. Zvolte si Cezara. Je! Zvolte si Cezara. Tak odevzdej meč. Pojď si sem postavit pěkně. Jsme nějakou, píše se rok, něco po 50. před naším letopočtem. 41. Březnový jdi! Březnové jdi. Hele, Cezar přichází do Senátu. A co vy jako senátoři uděláte? Březnové jdi! Nepodobač! Hovno! Zabo! No tak to udělám, ne? Za to! To byla jedna! A chci tam vidět všechny ty rány. Kolik 37? Tak Všech 37 tam bude. Tak, Pakolíku, chytni si je zatím. ještě riadně nedoručili. Ale pořádně a do brzlíku. To je zaměřovač A ty Brutus. Ještě riadně, pomeň. A pořádně, musí být 37, já to počítám. Podlik je málo. Až vám bude dlužit referát, tak tady co ní budete. Ale pořádně ty ho nechtáš, jak kdyby bych bála, že umře. 37krát. Cezare, umři už. Pěkně! A co říká Cezar? Co říká Cezar? Aj ty Brutus! Jo, je to dobrý. Tak tady váš kamarád vám zachránil reputaci, jinak byste tady odtud neodešli. Odevzdat zbraně výstrojnímu důstojníkovi. No.
Já vás poprosím, za ní, všichni za ní. Druhou rukou si to přijde. Teď si za mě vsadí. Nešourejte mi to po zemi. Počkej, to jsem já, ale s tím množstvím alkoholu, který skonzumovali cestou. Dámy neberte, to osobně přinesem. Alkoholu a fyzický námahy najednou. Fyzický námahy, když jste zarazili. Ne, ale tradice židovský armády.